Milé shromáždění, milí hosté, přátelé, děti, mládeži, sestry, bratři v Pánu Ježíši, všem vám si popřát, věřím, krásnou sobotu, slunečnou. Máte radost z dnešního dne? Jsem si všiml, že na tvářích většiny z vás, když jste přicházeli sem, byl úsměv. Určitě to je i tím, do jakého dne jsme se probudili, a věřím, že to není jenom tím, že je sobota. Určitě jsou situace, setkání, místa, na která rádi vzpomínáme. Vzpomínám si na jednu sestru, která se vrátila z konferenčního shromáždění, z konferenční soboty, kde bylo krásné, povzbudivé poselství z Božího slova, krásný program, krásné písně, a ona, když se vrátila zpátky do toho svého sboru, tak to vyprávěla těm ostatním, kteří tam nebyli, a říká jim, no, tam to bylo krásné, úžasné, to byla taková úžasná sobota, to poselství a ty zpěvy, to bylo jak na kraji v nebi. Zažili jste taky někdy, třeba v poslední době, takovou sobotu, že jste se cítili opravdu krásně, dobře, a říkali jste si, proč to netrvá dál? My jako kazatelé míváme čas od času kazatelská shromáždění. Většinou to bývají dny nabité nejrůznějšími informacemi, ale tady z tohoto rámce jedno takové kazatelské setkání za rok vždycky vybočuje. Bývá označováno jako duchovně společenské, je to spíš sdílení, vyprávění zkušeností, zaznívá tam i vždycky nějaké aktuální poselství speciálně pro nás kazatele, a já bych se o jednu takovou myšlenku chtěl podělit, protože myslím si, že se týká nejen nás kazatelů, ale že se týká nás všech. Jednou nás oslovil tehdejší tajemník Československé unie, bratr Josef Hrdinka, a on hovořil na téma kazatel, nebo obecně křesťan, jeho duševní zdraví a ochrana duševního zdraví. A řekl přitom jednu zajímavou myšlenku, že jako adventisté se považujeme za odborníky na to fyzické zdraví, životosprávu, to, co jíme, to, co nejíme. Stejně tak i to duchovní zdraví stavíme hodně do popředí, ale co to naše psychické, duševní, emocionální zdraví? Jak jsme na tom v téhleté oblasti? Navíc jako adventisté se hlásíme k takzvanému holistickému přístupu k člověku. To znamená, že se člověk projevuje tělesně, duchovně, duševně, sociálně, ve vztazích, a součástí toho určitě jsou i emoce. A on tam bratr Hrdinka řekl takovou zajímavou myšlenku. A dost nás tím rozesmál. S vážnou tváří nám oznámil, že na naší zemi existovali jen 3, kteří byli zcela normální za celou existenci lidstva. Že to byli Adam a Eva před pádem do hříchu, pak dlouho nic, dlouho nikdo, potom Pán Ježíš a od té doby už taky nikdo. A že my všichni jsme svým způsobem, každý nějak poznamenaní. Nejenom po té tělesné, ale i po té duševní a samozřejmě i po té duchovní stránce. A pak nás seznámil s prvky našeho duševního zdraví. Mělo by to být schopnost pro realitu, která se má projevovat budováním vztahů, odpovědnost v životě člověka, adaptabilita, schopnost se v tom dobrém slova smyslu přizpůsobovat, říkáme tomu vycházet si vstříc, respektování mezí a norem, odvaha taky říct ne. Vzpomínáte na jednu populární písničku, kterou mnohonásobný Zlatý Slavík když si zpíval? Odnauč se říkat ne, to jediné ti nesluší. Člověk by měl umět říci ne. Součástí duševního zdraví by mělo být i zacílení, aktivita, to, čemu říkáme mít smysl života, pozitivní sebepojetí, schopnost se zasmát i sám sobě. Vzpomínám si na jednu karikaturu z jednoho křesťanského mládežnického časopisu, kde byl takhle nakreslený sbor, lidé tam sedící a koutky takhle dolů všichni.
A u toho byl verš, který možná bezděčně zazněl, taky radujte se v Pánu, vždycky znovu vám říkám, radujte se. A pod tím byla otázka, proč jsou tak smutní, vždyť jim Pán Bůh odpustil. Není i tady toto důvod k radosti a k vděčnosti Pánu Bohu? Na závěrem nám bratr Hrdinka přidal několik rad, jak upevňovat své duševní, emocionální zdraví a na prvním místě jmenoval budování vztahu s Bohem a těch mezilidských. Protože konec konců, co je křesťanství? Co je největší přikázání v zákoně? Jak na to Pán Ježíš odpověděl? To určitě dobře víte, znáte. Miluj Boha. A to druhé, které je mu podobné, miluj bližního jako sám sebe. Dokonce před časem byla vydána naším nakladatelstvím jedna zajímavá knížka s ještě zajímavějším názvem, taková malá knížečka, možná jste ji někteří četli, Miluj Boha a dělej si, co chceš. Protože když budu mít rád Boha, tak budu ve skutečnosti dělat ani ne tak na prvním místě, co chci já, ale to, co chce on. Jak se má projevovat to správné budování vztahu, správným seřazením životních hodnot a cílů z té nebeské perspektivy? S tím, že připouštíme realitu problému. Nemít růžové brýle, ale nemít ani černé brýle. Budovat vztahy, naplňovat potřeby druhých lidí, mít nějaké koníčky, nějaké zájmy, ale především to podtrhnout tím, co je jakýmsi společným jmenovatelem. Živá, osobní, autentická, opravdová víra v Boží vedení ve svém životě. A teď k tomu přidám po tomhletom úvodu jedno velice známé místo, které tady bratr Daniel četl na začátku, které dává do souvislostí právě emoce, duševní zdraví, psychiku a křesťanství. A ještě jednou si dovolím toto místo připomenout. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Co je tím posledním ovocem ve výčtu ovoce Ducha Svatého? Sebeovládání. Ale znamená sebeovládání potlačování emocí? Nebo je sebeovládání spíš vyjádření emocí přiměřeným, přijatelným způsobem? Když budeme číst evangelia, tak zjistíme, že Ježíš dokázal své emoce vyjadřovat a dávat najevo naprosto svobodně a bez ostychu. Plakal, radoval se, trápil se, dokonce se hněval. Ten laskavý, dobrý Ježíš se hněval, a to až tak, že pozpřevracel stoly těm penězoměncům po chrámu, cítil lítost, prožíval zármutek, divil se, uměl se divit a také prožíval úzkost. Možná bychom řekli, že v Getsemanské zahradě prožíval až depresi. I když Ježíš prožíval a dával najevo své emoce, dokázal se oprostit od očekávání ze strany zástupu učedníků i své rodiny. Takže Ježíš je nám příkladem toho, že dával najevo své emoce a že byly neoddělitelnou součástí jeho života. Bible nám opakovaně představuje Ježíše jako někoho, kdo si byl vědomý toho, co prožívá a uměl to dát také svému okolí najevo. Nesnažil se ty své emoce potlačit nebo dokonce promítat do druhých lidí. Naopak dozvídáme se, že po celou dobu té své pozemské služby prožíval nejširší škálu lidských emocí, za které dokázal být plně odpovědný. Co prožíval, když umřel Lazar? Co dal najevo jeho sestrám a i vůči němu samotnému? Byl tím zasažený, rozrušený. Plakal nad tím, dokonce plakal nad celým Jeruzalémem, když se na něj díval. Hněval se na své učedníky. Když viděl, jak na tom chrámovém nádvoří kvete obchod, tak ho to rozpálilo.
měl soucit s lidmi, kteří nějakým způsobem trpěli, byli nemocní, opuštění. A takto přistupoval nejen k sobě, ale i ke druhým. Vidíme ho, jak vedl lidi, hlavně svých 12 učedníků, k tomu, aby se podívali, aby byli ochotní podívat se do svého nitra a svých pocitů. Vedl je k tomu právě proto, aby je mohl úplně proměnit. A jsem jednou měl takovou diskuzi s jedním bratrem, který pracuje jako obchodní zástupce a tam víte, že se zachází s různými technikami někdy až, aby ten zákazník si koupil, co se nabízí jako produkt. A když jsme se začali bavit o emocích, o pocitech, a jsem mu říkal, ale ty pocity je třeba umět i dávat najevo a neměli bychom je úplně potlačovat, tak on říká, ale prosím tě, to jsou jenom pocity. Neměli bychom se tím nechat unášet, ale na druhé straně bychom je neměli ani potlačovat a přehlížet. Co prožíváte, když zažíváte nějaké napětí? Obavy, strach. A jak se to projeví po té tělesné stránce? Když má člověk obavy, strach, vyschne vám v krku, začneme se někdy potit, takové zvláštní šimrání v žaludku, někomu se začnou třeba potit ruce, chvět. Co mi to chce říct tady toto? Co nám to říká? Něco se v nás děje a přehlížet to? Takže pokud, znovu říkám, jako adventisté vyznáváme ten takzvaný holistický celostní přístup k člověku, což znamená, že Pán Bůh stvořil člověka jako celek, celý člověk padl do hříchu, celý člověk potřebuje být obnovený a celý člověk bude také vzkříšený a proměněný. Ne nějaká jedna část nezávisle na druhé. Nepotřebujeme trošičku jako křesťané, jako adventisté změnit svůj přístup tady k tomuto? Nestává se někdy, nebo dokonce i často, že oddělujeme, jste to možná slyšeli, to duchovní od toho světského, to duchovní od toho tělesného? Ale co myslíte? Zajímá Pána Ježíše, zajímá našeho nebeského Otce jenom ta duchovní oblast našeho života? Nebo ho zajímáme celý? Včetně té emocionální složky, včetně té sociální, včetně všech těch ostatních, jak se projevujeme, jak se člověk projevuje. Přesto mnozí křesťané žijí tak, jakoby, když to zúžím na ty dvě složky, na tu emocionální a tu duchovní, jakoby spolu nějak nesouviseli a byli tady vedle sebe, hodně daleko od sebe. A tak se nedívme, že můžeme být svědky toho, že je možné být na veřejnosti skvělým božím řečníkem a přitom doma být nemilosrdným, tvrdým partnerem a rodičem. Je možné být třeba členem výboru sboru, nebo dokonce i kazatelem, a přitom být nepoučitelný, nejistý, defenzivní. Je možné znát skoro celou Bibli nazpaměť a přitom si nebýt vědom svých depresí a hněvů, které přenášíme na druhé. Je možné se postit a modlit třeba polovinu dnu v týdnu a přitom být nezdravě kritický vůči druhým a ty své negativní postoje označovat jako soudnost, snahu pomoci nebo dokonce dar napomínání. Je možné vést možná i stovky lidí zapojených do křesťanské služby a přitom můžeme být motivováni osobní potřebou kompenzovat vlastní selhání a dokázat sami sobě a těm druhým svůj výkon. Je možné navenek spolupracovat s lidmi ve sboru, ale ve svém nitru, ve své podstatě tu spolupráci znehodnocovat třeba takovou zdánlivou maličkostí, jako je třeba to, že přicházíme pravidelně někam pozdě, nebo zapomínáme na domluvené schůzky, nebo se třeba jenom uzavíráme do sebe, nebo přehlížíme skutečné důvody toho,
proč jsme uražení nebo naštvaní a řekneme, ale teď se zas tak moc nestalo, prosím tě, zas tak moc neřekl. Odkud se vzala ta myšlenka, že je možné dosáhnout duchovní dospělosti, aniž bychom počítali s emocionální stránkou své osobnosti? Má to tak trošku kořeny v té takzvané platónské filozofii, která hlásala, tělo je špatné, duch je dobrý. A všechno to, čím se projevuje člověk, nejenom v té tělesné, ale třeba i v té emocionální oblasti, to je třeba potlačovat, umrtvovat a upřednostňovat jenom to duchovní. A tak jako křesťané se někdy snažíme napodobovat, následovat Ježíše jen v těch oblastech, jako je modlitba, studium Božího slova, služba, dávání, uctívání, a na ty ostatní, ty zapomínáme. Co se může stát? Že se třeba vytrácí radost z našeho křesťanství. Úsměv na našich tvářích a tak někdy přijdeme do sboru a teď s vážnou tváří požehnanou sobotu. Jak to jde dohromady s nadějí a s radostí, která z toho vyplývá? A nebo vyžadujeme na jedné straně, aby v tom sboru bylo takové ticho, že nesmí být slyšet špendlík. Je rozdíl mezi tímhletím a druhým extrémem, kterým je zas až nadměrný ruch jako na tržišti. Jaké jsou pak důsledky tohoto přístupu v našem životě? No, přehlížíme někdy tu tělesnou dimenzi našeho života a přistupujeme k tomu tak, že přece kdo by měl čas na takové věci, jako je cvičení nebo odpočinek nebo něco takového, to je přece nezdravé. A tak na tom prvním působišti mě jeden můj spolubratr šokoval otázkou, když jsem se zmínil, že v neděli jdeme s dětmi na koupaliště, že je hezky. On se na mě s vážnou tváří podíval a říká, a ty si myslíš, že Pán Ježíš by si šel zaplavat? No, já jsem mu s vážnou tváří odpověděl, já nevím, ale Pán Ježíš a učedníci, oni byli rybáři, tak předpokládám, že asi uměli plavat. Přehlížíme někdy sociální dimenzi. Není třeba se zabývat vztahy, na to budeme mít dost času až v Božím království, ale když se nenaučíme ty vztahy budovat teď a tady, jak v tom budeme moci pokračovat tam? A ten okřídlený příběh, který prý se traduje tady na severní Moravě, ten už jste určitě slyšel, jak se dva bratři nepohodli a pak si to uvědomili, že teda do toho Božího království takhle asi se nedostanou nebo nebudou tam moc spolu žít a bydlet. Ten jeden říká tomu druhému, ty, ale jak budeme spolu v tom Božím království, když tady tak jsme se pohádali. A ten druhý mu říká, však neboj se, tam nebudeme bydlet na stejné ulici. Pokud k tomu přistupujeme takto, není něco v pořádku. Přehlížíme někdy dokonce i intelektuální dimenzi. Na jedné straně si někdy až příliš zakládáme na to, že my máme největší poznání. Ale na druhé straně přílišné studium a četba a tady tohleto se říká, že je nezdravé, protože nás to přece odvádí od toho správného, ale ono je třeba dávat věci do souvislosti. No a v neposlední řadě přehlížíme i tu emocionální dimenzi. Pozor, pokud se začnete zabývat svými pocity, způsobí to ve vaší mysli ještě větší zmatek a vzdálíte se od Boha. Ale co je podstatou Boha? Co hlásáme jako křesťané, jako adventisté? Bůh je láska. Samozřejmě láska není jenom emoce. Jedna velice hezká definice říká, že láska je zásada. To je to, pro co se máme rozhodnout, mít rádi Pána Boha a ty druhé. A ze strany Pána Boha vůči nám láska je beze zbytku zásada určitě, která je stále stejná. Pán Bůh nás miluje bez podmínek. Možná ještě jeden příklad k těm emocím. Jeden z projevů našich emocí byl dán na seznam takzvaných 7 smrtelných hříchů. Víte, který hřích to je? Hněv. Ale už jste narazili v Biblii na verš hněvejte se, ale nehřešte? Už ano.
Ale už jsem taky slyšel od svých hlavně starších spolubratrů, spolusester, ty se nesmíš hněvat jako dobrý křesťan a ty jsi ještě kazatel, tak ty už vůbec ne. Pokaždé jsem odpověděl stejně, ale já čtu v Biblii, hněvejte se, ale nehřešte, tak nějak tomu nerozumím, jak to jde dohromady. Dokonce Jakub říká, buďte pomalí k hněvu, ale rychlí k naslouchání. Dnes ale hodně lidí považuje potlačování pocitů a emocí za projev ducha nebo dokonce za ctnost. Teď se zeptám, co bylo tím posledním ovocem Ducha Svatého? Sebeovládání. Ale znamená to, že bychom se nikdy a za žádných okolností nesměli hněvat a měli potlačovat své emoce? A nebo je spíš máme dávat najevo tak, aby to nezraňovalo druhé, Pána Boha a konec konců i nás. V jedné knize, kterou jsem četl, se hlavní myšlenka točí kolem myšlenky, která říká, není možné, aby byl křesťan zralý duchovně a přitom nebyl zralý emocionálně. Vždyť ten boží obraz v nás se skládá z mnoha dimenzí. Tělesné, sociální, intelektuální, duchovní a v neposlední řadě i té emocionální. Proč bychom i nakonec konců byli vybízeni? Radujte se v Pánu vždycky. Znovu vám říkám, radujte se. A dokonce i pozdrav je jeden z projevů naší emocionální stránky. V Brně na Olomoucké, tam jsme měli bratra jednoho, já už jsem se těšil na jeho pozdrav, až se s ním v sobotu uvidím. Možná, když řeknu ten jeho pozdrav, tak někteří z vás pochopíte, o koho se jedná. Ten jeho pozdrav byl takový zvláštní. On říká, savana a buď v pohodě. To byl způsob jeho povzbuzení. A k tomu přidával ještě požehnanou sobotu třeba. A já už jsem se na to těšil, tady na ten jeho pozdrav. Chodíte mnozí z vás sportovat, volejbal, florbal. Je možné tady tohleto hrát bez jakýchkoliv emocí? Bez zápalu do hry? Bez nadšení proto? Je možné být dobrým křesťanem a nebýt proto nadšený? Co je víc? Křesťanství nebo volejbal, nebo florbal, nebo fotbal? Vzpomínám na jednu spolužačku, která jednou přišla do třídy v střední škole, takhle hodila tu tašku na lavici a říká, ten Karel mě ale včera zase tak naštval. Co ona dala najevo těmi svými emocemi? Dala najevo, co cítí, co prožívá a že potřebuje, aby jí někdo věnoval pozornost. No a pro nás kluky to byl zase signál, aha, pozor, ona má kluka, takže se nesnažte nějak. Představitelé církve se na koncilu v Chalcedonu v roce 451 shodli na tom, že Ježíš byl Bůh i člověk, což je dnes všeobecně rozšířená historická interpretace písma, se kterou, věřím, souhlasíme i my. V duchu slov písma slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Teď otázka, jak přijímáme Ježíše víc? Přijímáme víc Ježíše jako Boha nebo jako člověka? Nebo obojí? Nakolik rozumíme, proč se na to ptám, nakolik rozumíme a přijímáme například Ježíšovo jednání v Getsemanské zahradě? Tam se setkáváme s naprosto lidským Ježíšem. Prožíval úzkost až depresi, byl zmatený a duchovně na dně. Po čem v tu chvíli toužil? Co dal najevo těm svým učedníkům? Že potřebuje zázemí, že potřebuje, aby byli s ním, aby bděli. Co se stalo? Usnuli. Dokonce, když je budí, tak opakovaně usínají. Uvědomili jsme si, jaké obrovské emocionální vypětí v Getsemane Ježíš prožíval. Dokonce čteme v evangeliích, že se tak modlil a tak v úzkostech zápasil, až mu na čele vyrazily krvavé krupě.
A lékaři dnes říkají, že ve chvílích abnormálního, extrémního emocionálního vypětí se může stát, že tady popraskají určité drobné cévky. Ještě jedna sonda do našich životů. Prosím vás, jak reagujete, když se vás někdo zeptá, jak se cítíte? Když se vás někdo zeptá, jak se máš? A teď upřímně, jak odpovídáme? Dobře, normálně, jde to. Málo kdy dáme najevo to, co opravdu v tu chvíli prožíváme. A když už tak jenom někomu, ke komu opravdu máme hodně blízko, ke komu máme důvěru. Říká se, že z ledovce nad vodní hladinu vyčnívá asi 10% z jeho celkové hmoty. Zbytek, těch 90%, to je to, co není vidět, co je skryté pod hladinou. Je ale dobré uvědomit si, co zapříčinilo zkázu Titaniku, že to bylo právě těch 90%, které byly pod hladinou. Stejně tak i my, jako křesťané, ve svém životě prohráváme nebo prožíváme chaos a zmatek právě kvůli těm silám a motivacím, které jsou ukryté pod povrchem našich životů. Šalomoun to vyjádřil velice trefně. Především střes a chraň své srdce, vždyť z něho vychází život. Může být pak velice obtížné věřit v Boží milost a lásku a ještě těžší pak ji přijmout po té, co jsme se podívali, co jsme nahlédli do svého nitra. V pořadí druhý generální tajemník Organizace spojených národů Dag Hammarskjöld, který zemřel v roce 1961, prohlásil, že jsme se stali experty ve zkoumání vnějšího světa, ale nenaučili jsme se objevovat svůj osobní vnitřní svět. V této souvislosti napsal: nejdelší je cesta, která vede do lidského nitra. Mnozí z nás máme daleko větší pocit jistoty tehdy, když zacházíme s předměty, řídíme lidi, ovládáme situaci, než ve chvíli, kdy bychom měli nahlédnout sami do sebe. Co říká Pán Ježíš? Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. My to stotožňujeme na tu pravdu ve smyslu dogmatiky a tu pravdu ve smyslu biblické pravdy. Ale co když se v tom širším slova smyslu hovoří i o té pravdě o nás, včetně našeho nitra? Dnes, jenom připomínám, začíná týden křesťanského domova. Taky Národní týden manželství. V té souvislosti otázka, když se s někým doma, třeba s manželkou, s manželem, s dětma, nepohodnete, k čemu míváme tendenci? Radši zmizet, odejít, možná jsme naštvaní, to jsou ty emoce, ale v tu chvíli jít k Pánu Bohu a modlit se, jak vám to jde? Možná po chvíli, když to odezní trošku, tak to člověka naopak k té modlitbě přitáhne. Ale v tu chvíli, a ještě jeden příklad o tom, jak spolu souvisí to duchovní, duševní, fyzické, včetně toho emocionálního. Už tady vidím Růženku, když někoho bolí zuby. To je fyzická záležitost. Ale má člověk v tu chvíli chuť někoho vidět? Nebo co by tak nejraději udělal? Zalezl někde do kouta, prospal to. A v tu chvíli studovat nějaké hluboké duchovní pravdy? Prosím vás, dalo by se na to nějak moc soustředit? No tak bychom mohli pokračovat dál. Jedna ta složka, jeden ten projev ovlivňuje druhý. Před závěrem přidám jeden z příběhů z knihy Letopisy Narnie od C.S. Lewise, který vypráví v části nazvané Cesta jitřního poutníka o tom, jaké to je nechat se Bohem vést k přímému pohledu do hlubin svého nitra. To takovým zvláštním alegorickým způsobem popisuje. Z malého chlapce Eustáce se stane veliký ošklivý drak.
K této proměně dojde v důsledku jeho sobeckého, tvrdohlavého a nedůvěřivého chování. Následně drak zatouží změnit se a získat zpět podobu malého chlapce, ale není to schopný udělat vlastní silou, když by to chtěl. Nakonec se mu zjeví velký, dobrý lev Aslan, který tady představuje Ježíše, a přivede ho ke studánce, ve které se má vykoupat. Ale protože je drak, tak do té studánky se nevejde. Aslan mu řekne, aby se vysvlékl. Eustác ví, že dokáže svlékat kůži jako had, a tak si sundá svrchní vrstvu a odhodí na zem. Teď už se cítí mnohem lépe. Ale když se pokouší vstoupit do té studánky, zjišťuje, že má na sobě další tvrdou, šupinatou, nepodajnou vrstvu. V zoufalství, bolesti a touze dostat se do té očišťující překrásné studánky se sám sebe ptá, z kolika vrstev kůže se budu muset ještě vysvléknout. A poté, co si svleče třetí vrstvu, to vzdává, protože si uvědomuje, že to nedokáže. Ten dobrý lev Aslan mu v tu chvíli navrhuje, budeš mi muset dovolit, abych tě vysvlékl já. A ten Eustác na to reaguje slovy, můžu vám říct, že jsem měl z těch jeho drápů strach, ale zároveň jsem byl pořádně zoufalý. A tak jsem si lehl na záda a dovolil jsem mu, aby to udělal. Když do mě ty své drápy zaril poprvé, měl jsem dojem, že mi pronikl až do srdce. A když mě začal vysvlékat z kůže, bolelo to víc než cokoliv, co jsem kdy zažil. Zkrátka ze mě tu moji odpornou kůži stáhnul, právě tak, jak jsem to 3krát předtím udělal já, ale bezbolestně, a hodil ji přede mě do trávy. Tahle kůže ale byla mnohem tlustší, tmavší a vředovitější než ty 3 předchozí. A já jsem byl najednou hladký a měkký. Pak mě chytil a hodil do vody. Chvíli to neuvěřitelně štípalo, ale pak to bylo báječně příjemné a ve chvíli, když jsem začal plavat a voda kolem mě stříkala do všech stran, zjistil jsem, že mě bolest opustila. A v tom jsem zjistil proč. Znovu jsem se stal malým chlapcem. Po chvíli se mě lev znovu zmocnil a svými drápy mě šetrně navlékl do nových šatů, které mám teď na sobě. Možná alegorický, ale velice výstižný a hezký popis o spravedlnění zvířat. A přijetí toho Kristova rouchaté jeho spravedlnosti. Ten C.S. Lewis to vystihnul. Když se vydáme tímto směrem, budeme mít dojem, jako by zpočátku nás něco zraňovalo, ale potom přijde pocit úžasné úlevy. Takže co potřebujeme jako křesťané udělat? To, na co často zapomínáme. Propojit svoji víru a evangelium, tu dobrou zprávu o spasení v Ježíši Kristu, se svým emocionálním zdravím. Evangelium nám říká, že jsme hříšníci a že potřebujeme Krista. A říká nám, že ta jeho náruč je pro nás připravená. Ježíš říká, kdo ke mně přijde, toho neodmítnu, toho nevyženu ven. No a apoštol Pavel, který prožil tuhletu zkušenost velice dramatickým způsobem, píše, když jsme ještě hříšníci byli, Kristus umřel za nás. Jedna dospívající 14letá dívka vyjádřila to, v jakém světě žijeme takto. Jedna věc mi dělá velké starosti. Jak to mám udělat, když mám mluvit sama za sebe? Kdy mohu být skutečně sama sebou? Něco předstírám, protože se nemohu ukázat taková, jaká jsem. A tak trošku něco upravím, abych se druhým líbila. Nevím, možná takové starosti mají i ostatní. Možná se také chtějí zdát silnější a chytřejší, než doopravdy jsou. V takovém světě žijeme, že jo? Ale Pán Bůh nás vidí takové, jací doopravdy jsme. A dokonce nás vidí, jací bychom mohli být, když půjdeme s ním a když se budeme držet jeho. Možná jedna úsměvná situace, když jsme na jednom sboru mluvili o tom, že ten Pán Bůh nás zná opravdu dokonale a že nás vidí takové, jací jsme. Koneckonců budeme o tom za chvíli přemýšlet v úkole, že oči Hospodinovi nás vidí a dívají se na nás. Ta mládežnice tehdy prohlásila, no tak to já nevím, to já se snad budu sprchovat v plavkách. Pán Bůh nám daroval evangelium, které nás má osvobodit i od takovéhoto nezdravého způsobu uvažování a rozdělování toho
duchovního a fyzického, duchovního a emocionálního. Pán Bůh nás vidí jako celek. Proto nemusíme dokazovat svoji hodnotu nebo to, že jsme hodní lásky. Nemusíme taky vždycky dělat všechno správně. Můžeme být i zranitelní a můžeme si dovolit být sami sebou. Proč? Protože víme, že Pán Bůh nás zná. Vidí nejenom těch 10% toho ledovce, který vidí možná ti ostatní lidé kolem nás, ale on zná dokonale celých těch 90% toho našeho ledovce, který je skrytý pod hladinou. A přesto nás bezvýhradně miluje. Jedno přísloví říká, že pravý přítel je ten, který o nás ví všechno a má nás pořád stejně rád. Je takovým přítelem Pán Ježíš? Přijali jsme to za své, tady tuto myšlenku. Díky daru Boží milosti můžeme s odvahou přijmout pravdu o sobě, včetně svých emocí. Včetně jím nabízené pomoci, abychom je zvládali a vyjadřovali takovým způsobem, který by nezraňoval, nepoškozoval druhé, jeho a ani nás. Když se vydáme na tuto cestu, pustíme se někdy do objevování i těch svých nedobrých vlastností, nezapomeňme, že pořád máme pod sebou záchrannou síť v podobě Evangelia Ježíše Krista a jeho otevřené náruče. Teď něco hodně osobního. Daniel si všiml, že tady je hrneček, on tady není náhodou, ten jsem si přinesl sebou. Ten jsem dostal od jednoho mého kamaráda, spolupracovníka, vedoucího sboru, který ví, že jsem jednou tady tenhle ten citát citoval v kázání. Je to citát jedné české osobnosti, Jana Vericha. A jednou k narozeniny nám věnoval hrneček s tím citátem a ten citát zní takto. Když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl. A když kouká, aby byl a je, tak má být to, co je, a nemá být to, co není, jak tomu v mnoha případech je. Přidám k tomu ještě jeden citát a verše z dopisu apoštola Pavla do Efezu. Člověk naplní své poslání tehdy, když se snaží být sám sebou. Jsem jediný svého druhu a proto nemusím nikoho napodobovat. Vzpomínám si na své kolegy, spolustudenty na semináři, kteří se snažili napodobovat někdo bratra Daniela Dudu, někdo bratra Dimáčka, další někoho jiného. A ono to vypadalo strašně divně. Člověk má být sám sebou a má prosit, aby byl jako takový použitelný. Apoštol Pavel nádherně píše o tom, že bychom ale neměli přistupovat lehkovážně ani ke své minulosti, ale ani ke své přítomnosti a budoucnosti, protože cena za vymazání té nedobré minulosti byla ta nejvyšší. Oběť našeho spasitele a vykupitele Pána Ježíše. Zároveň nás tady toto zjištění má motivovat k odvaze a smělému pohledu do budoucnosti, kterou bychom měli s Boží pomocí začít stavět už teď v přítomnosti. Apoštol Pavel v listu Efeským ve 2. kapitole píše to, co bych byl rád, abychom si odnesli do svých domovů i do toho nového týdne, a nejenom do nového týdne, ale i do naší budoucnosti jako takové. I vy jste byli mrtví pro své viny a hříchy, v nich jste dříve žili podle běhu tohoto světa, poslušní vládce nadzemských mocí, ducha působícího dosud v těch, kteří vzdorují Bohu. I my všichni jsme k nim kdysi patřili. Žili jsme sklonů svého těla, dali jsme se vést svými sobeckými zájmy a tím jsme nutně propadli Božímu soudu tak jako ostatní. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství z velké lásky, kterou si nás zamiloval, probudil nás k životu spolu s Kristem, když jsme ještě byli mrtví pro své hříchy. Milostí jste spaseni. Spolu s ním nás vzkřísil a spolu s ním uvedl na nebeský trůn v Kristu Ježíši, aby se nadcházejícím věkům prokázalo, jak nesmírné bohatství milosti je v jeho dobrotě k nám v Kristu Ježíši. Milostí tedy jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to Boží dar. Není z vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit.
Jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. A to platí pro všechny oblasti našeho života, včetně té, kterou možná jako křesťané dáváme na vedlejší kolej, a to je ta emocionální. Ale bez ní bychom nemohli prožívat radost ze spasení, radost z odpuštění. Bez toho bychom se nemohli těšit na setkání s Pánem Ježíšem při jeho blízkém druhém příchodu. Přeji nám všem hodně Boží milosti, požehnání a moudrosti propojovat, vyvažovat všechny ty projevy našeho života, tu tělesnou, duchovní, duševní, sociální, tak, aby z toho měl radost Pán Bůh, aby z toho měli radost ti druzí a konec konců, abychom z toho měli radost i my. To přeji vám i sobě. Amen.